Obchůdek 2021 Plus, tak se jmenuje projekt, jehož cílem je pomoci provozovatelům vesnických prodejen a hospůdek a poskytovatelům služeb přežít současnou mizernou dobu. My jsme jako Moravskoslezský kraj se do toho zapojili. Tenhle ten projekt vlastně vypisuje Ministerstvo obchodu a průmyslu, alokoval tam částku vlastně 4 miliony korun. Naším cílem je v podstatě s ministerstvem, aby jsme podpořili vlastně venkovské prodejny a respektive život jako takový na venkově. Chceme, aby ta dostupnost základních potravin by tam byla. No a na základě toho jsme se i v Moravskoslezském kraji s vedením rozhodli, že podpoříme tuhle dotační částku o 1 400 000. Celkově bylo touto cestou podpořeno 43 žádostí. Tenhle dotační titul je velmi vysoký zájem z důvodu toho, že vlastně žadatelé mohou si z tohoto dotačního titulu podpořit vlastně mzdy, nájmy a zrovna v dnešní době, kdy tady je navýšení energií, tak můžou vlastně tady z tohoto také zaplatit tady tyhle ty náklady. Podpůrné finance se budou moci rozběhnout do vesnic napříč celým Moravskoslezským krajem. Jejich, jak jsem zmiňoval, 43. Začínáme od Žermanic, samozřejmě jsou to vesnice na Karvinsku, na Opavsku a potom na Bruntalsku. Dotace byla letos stejně jako v minulých letech zacílena primárně na prodejny v malých vesnicích do 1000 obyvatel, respektive na ty v obcích do 3000 obyvatel, jejichž místní části ale mají obyvatel do 1000. První předpoklad je to, že to musí být primárně žadatel, který má podmínku potravin, nemůže to být žadatel s jinými potřebami, to je jedna věc. Musí se tvářit jako malá společnost, nikoli jako velká společnost a v tu chvíli vlastně mají možnost získat na těch 130 tisíc korun. Na dotaci dosáhnou i některé menší české řetězce. Ano, je tam klauzule, že vlastně řetězce typu Tempo nebo Jednota může se do tohoto programu zapojit. Město Sokolov v současné době poptává desítku pracovníků na pozice od stavebního úřadu přes sociální pracovníky či oddělení přestupků až po mzdovou účetní. Kromě odpovídajícího finančního ohodnocení láká nové zaměstnance na pružnou pracovní dobu, ošatné, 25 dní dovolené či příspěvky na sociální fond nebo jazykové kurzy. Další informace, včetně přihlašovacích formulářů, najdete na hlavní stránce města www.sokolov.cz s přesným odkazem v textové části reportáže. Už od pondělí 16. ledna se v uherskohradišťském akvaparku nesvezete na tobogánu. Po 12 letech intenzivního provozu je totiž v tobogánové věži nutné opravit celou řadu prvků. Náklady hradí zřizovatel akvaparku, tedy město Uherské Hradiště. Pro město to bude investice 22 milionů, vlastně po 12 letech provozu se to musí celé zrekonstruovat, budou tam prováděny jak bourací, tak stavební práce a mělo by to být v termínu od 16. ledna do 28. dubna. V první řadě akvapark vymění všechny dlažby a obklady, a to jak v samotné věži, tak v dojezdech tubusů. Nově bude vystavěno středové opláštění zrcadla schodiště a dojde také na nové LED osvětlení i novou prosklenou fasádní stěnu, kterou doplní větrací prvky. Během dnů, kdy budou tobogány mimo provoz, je v plánu i repasování hlavních čerpadel. Opravdu ta zátěž byla velmi intenzivní a tu keramiku bylo nutné vyměnit s ohledem na snížení protiskluznosti a už v podstatě jako i ty hydroizolace, které jsou pod tou keramikou, tak byly ve stavu, kdy po 12 letech to vyžadovalo rekonstrukci. A potom takovou zásadní věcí bude výměna vzduchotechnické jednotky, která byla historicky umístěna v suterénu. Ta nová jednotka je modernější a má trošku větší rozměr, takže ji do suterénu už nedostaneme a bude umístěna na střeše v takovém speciálním obalu, který zaručí, aby nebyla hlučná. Samotné tubusy tobogánů prozatím žádné problémy nevykazují a všechny potřebné normy splňují, proto zůstávají v původním stavu. Uzavření skluzavek se vedení sportoviště snaží lidem kompenzovat sníženým vstupným. Já bych možná touto cestou chtěl všechny ubezpečit, že s výjimkou toho, že nejedou tobogány, tak se u nás opravdu nic neděje. Je tady nějaké lehké jako hlukové, nějaká lehká hluková zátěž v tom výplavovém bazénu, ale vevnitř to v podstatě není slyšet a není to poznat, takže to omezení je v podstatě minimální. Řemeslo s pěnou je slogan měšťanského pivovaru, který management přivede na myšlenku oceňovat dobré řemeslníky a jejich práci ve Strakonicích a blízkém okolí. Jako první byl koncem minulého roku oceněn varhanář Petr Nožina, který během rekonstrukce děkanského kostela svatého Prokopa rozebral 130 let staré varhany a opravil ve své restaurátorské dílně.
Varhany pro Strakonický kostel postavila v roce 1891 až 1892 tehdy začínající varhanářská firma Rejna a Černý z Pražských Vinohrad a patří k těm větším romantickým nástrojům na území jižních Čech. Varhany před rekonstrukcí nebyly úplně až v tak špatném stavu. Největší podíl na tom, že ty varhany nebyly v úplně ideálním stavu, měl Červotoč, který tady působil v dřevěných materiálech, který jsme hubili. A potom samozřejmě i proto, že ty varhany, to je jejich první taková velká oprava od jejich postavení po 130 letech, tak některé materiály už byly dosloužilé jako kůže a podobně, bylo potřeba je vyměnit formou kopií za nové. Petr Dožina bydlí v Křečovicích nedaleko Sedlčan a k opravě varhan v kostele svatého Prokopa se dostal na základě výběrového řízení. V jeho rodu se varhanářskému řemeslu věnuje už třetí generace. Můj otec i strýc byli varhanáři a už i děda se věnoval varhanám a ten vlastně i své syny neboli mé strýce a otce k varhanařině přivedl a dali do učení. Pro mladého varhanáře jsou jižní Čechy místem, které si zamiloval a kam má za prací nejblíže. Je ale ještě jeden důvod, proč si konkrétně Strakonice velmi oblíbil. Ano, seznámil jsem se tady s jednou restaurátorkou, s kterou už žijeme a uvidíme do budoucna, jestli nám to vydrží, tak třeba budou mi Strakonice tímto osudné. Strakonický pivovar, který nadále zůstává měšťanským, se od letošního roku oficiálně přejmenoval na akciovou společnost Pivovar 1649. Jeho ředitel Dušan Krankus předal Petru Nožinovi ocenění v reprezentativních prostorách degustovny. Jsem z toho takový mile překvapen, nic takového jsem nečekal, že by se stalo, ale je to velmi milé od Strakonic a rozhodně mě to těší. Divákům Strakonické televize cenu pivovaru 1649 osobně přiblížil ředitel Dušan Krankus. Tak pivovar umí nejlíp pivo, takže ocenění je teda pivem s tím, že pan Petr Nožina od nás dostane 365 piv. V žádném případě ne proto, aby jsme si udělali alkoholika, ale proto, aby si každý den mohl přiťuknout třeba naším pivem. To je vše. Pivovarští i v budoucnu chtějí upozorňovat na práci lidí, kteří jsou mistry ve svém oboru, ať už ve Strakonicích žijí, nebo v nich pracují. Jakub Železný, český novinář, rozhlasový a televizní moderátor a nově i spisovatel. Autorské čtení jeho prvotiny Kinského zahrada uspořádala Vsetínská Masarykova veřejná knihovna ve čtvrtek 12. ledna. Autor svou knihu představuje takto. Je to knížka o ženách, o které jsem si myslel, že bude taky trošku pro ženy, ale už jsem slyšel, že je to spíš o mužích, protože vždycky to bude spíš mužský pohled. Je to 12 povídek o 12 různých ženách. Povídky jsou vyprávěné každá trošku jinak, z jiného úhlu. Jedna je ich forma ženy, druhá je ich forma muže, třetí je takové volné vyprávění. Když Jakub Železný knihu napsal, nedával ji známým přečíst, aby ji posoudili, ale sám jim své povídky četl. Podle reakcí některých tak vznikla kniha evokující svým pojetím audioknihu. Že to je obráceně, než to obvykle bývá. Tak já se živím mluveným slovem, takže i ten text, jak je napsaný, je trošku v takovém toku mluveného slova. Takže pro mě to je fajn, že to můžu přečíst. Ale poslední věc, v Písku mě jedna paní říkala, víte, já jsem ty povídky četla a teď, jak jste nám to četl, tak jste tomu dal vlastně úplně jiný rozměr. Takže já teď vlastně nevím. A já jsem řekl, no ale já taky nevím, jestli je to vlastně správně. Ale pak jsem jí moc poděkoval, protože to byl hrozně zajímavý pohled. Jakub Železný je uznávaný a respektovaný novinář. To ale, jak vidí své šance na zisk ocenění Magnesia Litera, za svou knihu vidí jednoznačně. Já nemám takovéhle ambice. Já jsem primárně televizní novinář a tohle je vlastně něco, co jsem si už léta říkal, že bych rád jako vedle mé hlavní profese zkoušel. Tak to zkouším a zkoušet budu. A když se to někomu bude líbit, tak já budu jen šťastný. Autorské čtení Jakuba Železného z jeho knihy Kinského zahrada si ve Vsetínské knihovně nenechalo ujít na 7 desítek posluchačů.
Na výstavu s názvem Řeč plakátů zařadilo umělecko-průmyslové muzeum 280 plakátů ze své více než 30-tisícové sbírky. Doplňují je knihy či filmové ukázky. Například hned v úvodu záběry průkopníka kinematografie Jana Kříženeckého o lepiči plakátů z roku 1898. Tady jsme se soustředili vlastně na tu první dobu, vlastně samozřejmě přelom století, až po konec republiky v roce 39, jo, takže třeba už nám chybí ku podivu jako plakáty na Bílou labuť, kterou otevřeli dva dny po německé okupaci, takže jako svým technicky, vizuálně by sem patřil, už se sem nedostali. Takže končíme vlastně rokem 38-39 na samý začátku. Výstava je součástí dlouholetého projektu, který trvá od roku 2018. A jeho součástí jsou nejenom výstavní projekty a knihy, ale také postup, jak plakáty restaurovat. Takže naše restaurátorky už několik let pracují na postupech odborných, jak se o ty plakáty starat, jak je restaurovat. A na výstavě vlastně vidíme výsledek jejich práce. Tato expozice skýtá nejstarší evropskou sbírku plakátů a dokonce se tu nacházejí i kousky, jejíž autorem byl slavný Toulouse-Lautrec. Třeba, že byl plakát v době svého masivního rozmachu na konci 19. století vnímán jako umělecké dílo. Jeho existenci vždy podmiňoval i komerční účel. Jeden z velké kolekce plakátů pro Alpu, což byl tedy nejenom zubní krém, ale i mast a podobně, která se používá dodnes. A vlastně ten autor Heilbrunn, což byl autor německé národnosti a židovský autor, který skončil potom v koncentračním táboře, byl to velký, jeden z největších profesionálů reklamy a ten navrhl celou velkou kolekci pro Alpu. Výstava Řeč plakátu bude v Umělecko-průmyslovém muzeu k vidění do 9. dubna. Pro televizi Praha Veronika Kuželková.